Velmi dobře. Ale cihla není páteř. Budějovicí nám řidiči nezavírají nohy. Ale já vám musím zavřít, když tam lidi nastupují do toho, tam nemáte co dělat. Když tam lidi nastupují do autobusu, tak se jim tam nezavírají dveře. Poslouchejte, já jsem to zavíral dveře, vy jste tam skočila. Si děláte prdel, já jsem tam nastupoval a vy jste tam zavřeli dveře. Já tam nemám co dělat, vysvětlete mě vám. Já jsem zkušený, až tady máte tu zde. Tam je. No a stačilo to říct. No a vy mě tam nemáte zavřít. Som ho chytil po zadku, som mu dal, jak mi mydlil barana. Zlomil si můj rekord. Teď zlomím já tebe.